Ти си жонка сам дома! Бедну! Бедну! Nemáš tam rodiče a obou dvou má už bylo nad 15. Proč ji kurva neošukáš? Proč ji ošukej, kámo? To je úplně jedno, že ta holka nechce, proč ji ošukej? What the fuck? No tam je úplně jedno, že ta holka nechce, proč jsi z ní? Kámo, jak mi neležíš vedle holky a jsi sám doma, tak neexistuje jiná šance, než ji prostě ošukat. Ta holka se prostě nechá, ok? Já vím, že holky se prostě tváří, jo, my jsme andílci, my na sex nemyslíme, toto ví, že jo, že konečně myslí na to do prdele, jaký by to asi bylo mít sobě toho fandovo malýho sesklýho hříbečka. Chápeš? Takže prostě to udělej, kámo. Ty holky se jdou na andílky, ale já moc dobře vím, co mají v hlavě.